Rockstar a Red Dead Redemption promarnili milionovou příležitost, možná doslovně. Remaster prvního dílu totiž opravdu vyjde, ale pouze na konzoli PlayStation 4 a Nintendo Switch. Titul tak bude pouze portem, který má na svědomí studio Double Eleven a vyjít má již 17. srpna tohoto roku. Tím, že se titul podívá na konzoli PlayStation 4, si jej budou moci zahrát i vlastníci konzole PlayStation 5 skrze zpětnou kompatibilitu. Ovšem počítačoví hráči a majitelé konzole Xbox ostrouhají úplně. Otázkou ovšem je, zda je o co stát. Zveřejněný trailer totiž dokazuje, že největší pokrok se skrývá v nasvícení scén, což je nejspíše způsobeno podporou HDR a vyšší rozlišení, které přinese ostřejší obraz. A jelikož má hra vyjít v příštím týdnu, nějaké jiné pokroky nelze ani očekávat. Očekávat tak můžete lehce vylepšený port původní verze, začleněné singleplayerové rozšíření Undead Nightmare a žádný multiplayer. To vše za celých 1250 korun. Pokud jste tak doufali, že si po druhém díle na počítači zahrajete i ten první, musím vás zklamat. Možná vás ale rozveselí nový Zaklínač nebo druhé Hogwarts Legacy. Já jsem Terka a nejen o tom vám něco řeknu za dalších 90 vteřin. Dočkáme se nového Zaklínače? Alespoň v knižní podobě, to potvrzuje sám autor Sapkovský. Letos na podzim to bude přesně 10 let od vydání posledního knižního titulu o Geraltově z Rivie a autor již v minulosti sám naznačil, že by chtěl napsat pokračování. Tak nyní je to oficiální. Nového dílu bychom se mohli dočkat již v roce 2024. Counter-Strike 2 by měl přinést sezóny, žebříčky i rating systém, alespoň to odhalili data mindři. Ačkoliv hodnocené souboje přinesl i Global Offensive, druhý díl je chce pozvednout. Například skrz světové i lokální žebříčky či vlastní CS rating, který má fungovat jako individuální elo hráče. Fortnite má nástroje, které umožní vybudovat cokoliv. I muzeum holokaustu. Luke Bernard je režisér bezplatné hry Light in the Darkness, která se zaměřuje na židovskou rodinu snažící se uniknout holokaustu. A nyní se tvůrce rozhodl vytvořit ve Fortnite muzeum, které hráče poučí právě o této tématice. Někteří jedinci ale nepovažují Fortnite za ideální platformu pro tak citlivou záležitost. Microsoft se chce inspirovat u PlayStationu. Dle spekulací přinese levnější konzoli bez mechaniky. Přesněji by se mělo jednat o výkonnější modely Xbox Series X a mířil by zejména na hráče, kteří chtějí konzoli kvůli předplatnému Xbox Game Pass. Pamatujete, jak jsem často říkala, že by mělo dojít k oznámení Call of Duty Modern Warfare 3? Tak nyní je to oficiální. Teaser potvrzuje třetí díl a ukazuje kapitána Price či Vladimíra Makarova. Titul vyjde již 10. listopadu tohoto roku, přičemž beta se očekává na začátku října. A já vím, co jste očekávali vy, našeho sponzora pořadu. Tím jsou herní-kupony.cz, díky kterým můžete naplno využít akce PlayStation Summer Sale, která se blíží ke konci. Dobijte si rychle, snadno a bezpečně svou PlayStation peněženku kuponem a pořiďte si, co budete chtít. Doručení je ihned a využít můžete různé způsoby platby. Herní-kupony.cz jsou oficiální prodejce PlayStation peněženky, mají ceny bez navýšení a spolehnout se můžete i na českou zákaznickou podporu. Už jste si mysleli, že pro vás nic jiného nemám? Ale to byste se mýlili. Jsou tu bonusové vteřiny. Chtěli byste více Harryho Pottera? Tak to vás potěší zpráva o Hogwarts Legacy 2 i novém LEGO projektu. Ačkoliv druhý díl populárního Hogwarts Legacy nebyl oznámen, studio Avalanche Software zveřejňují inzeráty, které naznačují příchod pokračování. Dříve ale bude oznámeno nové kostičkové dobrodružství. Na instagramovém profilu Warner Brosu pro Jihoafrickou republiku se objevila upoutávka. Minifigurka Harryho Pottera ze stavebnice LEGO byla obohacena o datum 25.8.2023 a o logo TT Games. K oznámení by tak mělo dojít v rámci Gamescomu. Baldur's Gate, všichni hrají Baldur's Gate 3 a hra se tak zapisuje do historie Steamu. RPG od studia Larian v prvních 24 hodinách od vydání plné verze zaznamenalo přes 500 000 hráčů, kteří se nacházejí v jeden čas ve hře. V neděli počet vzrostl a hru v jednu chvíli mělo zapnuto 814 666 hráčů. Třetí díl Baldur's Gate se tak stal
stal třetí nejhranější hrou na Steamu a překonal dokonce bezplatné tituly jako PUBG či Apex Legends. Výsledek nepřekvapil jen novináře, ale také vývojáře. Šéf belgického týmu očekával maximálně 100 000 současně hrajících hráčů. Takový úspěch si ale vystoužil i zvídavé otázky, například směřující na rozšíření. Šéf ovšem v rozhovoru pro PC Gamer zdůraznil, že na rozšíření nepracují, jelikož by se vzhledem k složitým pravidlům Dungeons and Dragons, na kterých hra staví, nejednalo o lehký úkol. Tak jako tak gratulujeme, tohle je úžasný úspěch. Pokračování nového metra je možná blíž, než bychom čekali. Oznámení může přijít ještě před Gamescomem. Studio 4A Games se totiž německého veletrhu zúčastní a je tak více než pravděpodobné, že bychom se plnohodnotného traileru mohli dočkat na Opening Night Live, který proběhne 22. srpna. Dle zdrojů Toma Hendersona z Insider Gaming je totiž nové metro v pokročilé fázi vývoje a plně hratelné. O novém videoherním projektu se navíc zmiňoval i sám autor úspěšné knižní série v roce 2019 po vydání třetího dílu. O rok později navíc Studio 4A Games potvrdilo, že kromě nového dílu vytváří ještě další projekt, který by měl být multiplayer. Nové metro by se mělo držet klasického vzorce a zaměřit se především na stealth, crafting a hledání zdrojů. Zda se tato spekulace potvrdí, to se dozvíme již velmi brzy. A velmi brzy se dočkáte i nové epizody 90 vteřin, zase v pátek a s Geluem. Ahoj! Baldur's Gate. Všichni mluví o Baldur's Gate a všichni hrají Baldur's Gate a já, ani Honza se za kamerou, nejsme výjimka. Tu není ale ani Fiola, který pro vás právě připravuje recenzi tak pečlivě, že prakticky nespí. Tak mu dodejte energii v podobě emoji baterky v komentářích a pokud hru sami hrajete, můžete nám tam nechat i své první dojmy. Já si třeba hru vážně užívám v kůži High Half Elfky Barbarianky. A pokud nehrajete, podělte se s něčím jiným. Kde jste byli, nebo kam jedete o prázdninách, nebo jaká novinka vás dneska zaujala. Alespoň tím vyplníte čas do zítřejšího živého přenosu Showtime, který vám přinese tradičně zajímavé kauzy i hodně vaty.